Já vám přeji krásný den u dnešního živého vysílání, které je na téma vděčnost a sebeocenění a jejich potenciál při vytváření života snů. Já počkám, až mi dáte zpětnou vazbu, že mě dobře slyšíte a že naše spojení funguje, abych věděla, že je všechno v pořádku, a povím vám pár slov k tomuto tématu, o které si hodně píšete. A já ho považuji za důležité hlavně na začátku vaší cesty. To znamená, pokud jste s osobním rozvojem začali teprve nedávno, anebo teď se do toho zkrátka pouštíte z vašeho pohledu opravdu naplno a pořádně, tak tyto dva procesy jsou extrémně důležité, abyste uspěli. Takže pokud mě slyšíte, pokud naše spojení funguje, ještě jednou vás poprosím o zpětnou vazbu a můžeme pomalu začít. Já bych chtěla na úvod říct, že mi chodí velmi dotazů na téma, jak začít. Jak opravdu začít, pokud my se teď rozhodneme, že se nechceme cítit špatně, pokud se vlastně rozhodnete, že něco ve svém životě chcete změnit, pokud chcete pracovat se svým nastavením mysli a tak dále, tak většinou první otázka, která mi chodí, je, jakým způsobem začít, aby to bylo efektivní, aby to bylo co nejrychlejší, aby to mělo smysl, aby to mělo dopad, samozřejmě pozitivní dopad na váš život. A ono lze začít mnoha a mnoha způsoby, ale je pravdou, že tyto způsoby většinou vyžadují spoustu času. A pokud chcete začít jakoby hned a nechcete ztrácet zbytečně roky a roky hledáním něčeho, co třeba našli před vámi jiní a vy můžete jejich zkušenost užitkovat, tak právě v tuto chvíli vděčnost a sebeocenění, ty procesy, které si řekneme, jak je používat, aby opravdu pro vás efekt měly, jsou velmi účinné, velmi úderné a velmi silné. Mám to vyzkoušené z vlastní zkušenosti, ostatně snažím se předávat povětšinou jenom to, co nějakým způsobem v mém životě proběhlo také, protože tam se dokážu vžít do pocitu jiných lidí mnohem víc, než když si něco pouze představujeme, to víme všichni. A mám i takový přesvědčení, že by člověk měl nějakým způsobem ledasco sám prožít, aby mohl tu zkušenost předat efektivně dál. Takže pokud nechcete ztrácet nyní roky času tím, že si budete načítat různé věci, studovat literaturu, pouštět si přednášky, jezdit na semináře a tak dále, tak opravdu si najděte ten zdroj těch vědomostí, který vám sedí. Pokud jste tady u mě na tomto vysílání nebo na stránce Detoxikuj život, tak jsem moc ráda, ale samozřejmě každý z nás je úplně jiný a každého může oslovit úplně někdo jiný a hlavně úplně jiný výklad. I když někdy to může být velmi podobné, tak to, jak to ten člověk předá, je z mého pohledu důležité. Alespoň u mě to tak také fungovalo. Takže jak používat sebeocenění a vděčnost, aby to pro vás mělo velký význam, abyste ušetřili čas a abyste brzo na té vaší cestě, kdy to neprospěšné myšlení chcete změnit na to myšlení prospěšné, abyste viděli zkrátka brzy výsledky. Jak to udělat? Takže ve chvíli, kdy se cítíte špatně a kdy nás zaplavují negativní emoce, kdy prožíváme nějaké složité a komplikované životní období, tak máme tendenci vidět černě. Neděje se to jenom u vás, děje se to skoro u každého, kdo ještě nemá zkušenost právě s procesy, které to umí změnit nebo které to umí rozklíčovat. To znamená, ve chvíli, kdy vy všechno vidíte černě, tak i když vám hlavou proběhne myšlenka, že něco ve vašem životě třeba dobré je, nebo tam něco pěkného bylo, tak ta myšlenka v žádném případě nemůže mít takovou sílu, jakou má ten zhluk těch ostatních negativních myšlenek.
Proto, když se mě lidé ptají, proč by si měli vést zápisky vděčnosti, proč to nestačí jenom, že si na to vzpomenou nebo že si to vybaví, tak odpovídám, že to nestačí v žádném případě. Nejde o to, že si něco vybavíte, jde o to, že tu energii neudržíte. Pokud vy jste teďko v situaci, která je pro vás bolestná, tak nejen, že se vám bude z toho podvědomí horko těžko dolovat něco, za co vděční jste, nebo jste za to vděční někdy byli, ale zároveň tu myšlenku opravdu nemáte šanci udržet tak dlouho, aby dokázala navázat podobné myšlenky a začít tvořit v převaze prospěšné energetické pole. To dokáže málo kdo, to dokáže zlomek lidí, kteří s tímto pracují mnoho let. Ale rozhodně, pokud stojíte na začátku této cesty, nepodceňujte význam vděčnosti v písemné podobě. Jak by to mělo vypadat, nebo jak by to mělo fungovat, aby to pro vás opravdu ten přínos mělo? Je zapotřebí, nebo je dobré si každý den alespoň 3 až 5 poznámek, za co můžete být vděční ten den zaznamenat. Pokud vás opravdu nenapadá nic, za co byste ten den mohli být vděční, tak si to zaznamenejte z obecného hlediska. To znamená, pokud si nemůžete zaznamenat například to, že jste ukočírovali svoje emoce, když někdo druhý vlastně s vámi chtěl vést nepříjemný dialog, nebo že jste vyplnili první úkol na cestě k vašemu cíli, nebo že se vám povedlo promluvit si s někým, koho jste dlouho neviděli. Prostě jakýkoliv okamžik, za který můžete být vděční, z kterého máte hřejivý pocit, pokud nic takového se vám za ten den nevybavuje, tak pište z obecného hlediska. To znamená, že jste vděční za to, že jste zdraví, nebo pokud nejste zdraví, tak to můžete specifikovat za to, že dýcháte, za to, že můžete chodit, za to, že vidíte slunce, za to, že můžete jít ven. Je mnoho lidí, kteří za to, co vy můžete a co berete jako samozřejmost, by dali úplně všechno, protože to dělat nemůžou, nebo jim to nejde, anebo proto nemají podmínky. Na to je třeba myslet. A ve chvíli, kdy vy si zaznamenáte alespoň 3 až 5 těch poznámek k té každodenní vděčnosti, tak budete postupně vytvářet takový blok. Blok plný vděčnosti, někdo tomu říká denní vděčnosti, je to úplně jedno. Zkrátka ty poznámky se vám budou kupit a kupit a kupit. Můžete si je psát s datem, ale můžete si je psát i bez data a prostě jenom navazovat, takže vám vzniknou stránky a stránky vašich vděčných osobních pocitů a prožitků, protože ve chvíli, kdy si píšete tyto poznámky, tak byste měli ty pocity opravdu prociťovat, takže neměli byste psát automaticky, že jste vděční za to, že se vám ozvala kamarádka po 10 letech, ale měli byste opravdu mít u toho ten radostný a hřejivý pocit. Je to důležité z toho důvodu, že ve chvíli, která může kdykoliv v budoucnu přijít a že jich chodí, pokud se člověk vydá z té komfortní bubliny za nějakým svým snem nebo cílem, která je prostě složitá, která je komplikovaná, která je plná překážek, tak v takové chvíli my máme tendenci stahovat ty myšlenky na ty záporné věci. A přemýšlíme o tom, co se nám nevydařilo, co se nám nepovedlo, co se nám v životě nepodaří, protože už se nám to přece nepovedlo 10krát a tak dále. A v takovou chvíli je dobré ten deník vytáhnout nebo ten sešit vytáhnout a přečíst si 2-3 stránky z tohoto sešitu. Dělá to zázraky, protože jedna jakoby pozitivní myšlenka v negativním roji nic nesvede nebo neznamená, protože je slabá, má slabou energii. Ale ve chvíli, kdy vy si plně zvědomíte konkrétně, protože vidíte svoje písmo a vidíte svůj sešit, že bylo mnoho a mnoho dní a chvil, kdy jste měli být za co vděční, a začtete se do toho a dáte tomu tu pozornost a tu koncentraci, tak se vaše energetické pole začne velmi rychle měnit, protože vy stáhnete pozornost od toho negativního a dáte ji tomu pozitivnímu. A
víte, v tom deníku vděčnosti nebo v tom sešitu klidně můžete napsat i vlastně věci, které se vám nepovedly, pokud jste si z nich vzali zase něco pozitivního. Ty dobré věci, ty tam jsou proto, abyste si zvědomili v kritickou chvíli, že jste je zažili. Že jste je zažili a tudíž váš mozek automaticky sepne do logického módu, že pokud jste je zažili jednou, dvakrát, desetkrát, tak je určitě zažijete i do budoucna. To znamená, že vám nastaví zrcadlo a potvrdí vám, že to, že se nyní cítíte na draka, neznamená, že se tak budete cítit dalších 5 let. To je velmi důležité uvědomění. A k tomu se váže i to, že pokud se vám třeba něco nepovedlo, a vy jste si uvědomili, že se vám to nepovedlo a vezmete si z toho s vděčností tu zkušenost a napíšete tam tu poznámku stylem, že to a to se vám ten den nevydařilo, ale vy jste se rozhodli, že jdete po té cestě dál a vyzkoušíte to tímto a tímto způsobem zase jiný den a budete si to potom zpětně číst, tak nejenom, že si stvrdíte to, že jste měli plno pozitivních a prospěšných prostě dní a zážitků a tudíž je zase mít budete, ale zároveň vám dojde v tu chvíli, kdy nejste schopni logicky uvažovat i to, že bylo plno chvil, kdy jste se cítili obdobně, kdy to bylo složitý, kdy to bylo bolestný, kdy to bylo komplikovaný a vy jste se rozhodli jít dál a překonat to. A pokud si o 2 stránky dál nebo o 3 stránky dál, to je jedno, přečtete, že už se vám to povedlo, tak je to pro vás obrovská motivace, která pramení z vás samotných. Protože ve chvíli, kdy vy jste v té situaci, kdy se cítíte fakt špatně, nemáte tu objektivitu, nejste schopni se z těch emocí vystoupit a něco s tím udělat. Takže od toho tady jsou zápisky vděčnosti a já vám moc doporučuju, abyste si opravdu 3 až 5 těch řádků každý den napsali a začali vytvářet takový svůj fascikl plný uvědomění. A až vám bude špatně, tak prostě ho vytáhněte a přečtěte si, co už máte za sebou a uvědomíte si, že nejenom, že to znamená, že to dobré máte zase i před sebou, ale že to i znamená, co všecko strasti plného už jste překonali. Takže to je o vděčnosti, takový souhrn a proč s ní začít hned na začátku. A druhá věc je sebeocenění, protože to je další důležitá věc. My bereme dobré věci, které se nám v životě dějou, jako samozřejmost. Kdybych to měla říct ze širšího hlediska, tak tato společnost je nastavena na to, že to, co je dobré, je samozřejmé a že to, co je špatné, na to se zaměřujeme. To je nejhorší možné nastavení, které si můžete implantovat do svého mozku. A děje se to tu každý den, protože jistě si vzpomenete, když jste chodili do školy, že když máme 1 nebo 2, tak se nad tím nikdo nepozastavil a když jste dostali třeba 4, tak se na to upřela pozornost rodičů. To samé v nějakém předmětu. Pokud vám něco excelentně šlo, zkrátka jen tak, protože vás to baví, naplňuje, tak se nad tím už pak nikdo ani nepozastavil, ale pokud vám něco nešlo, tak tam se stáhla pozornost. A tímto způsobem si zaděláváte, nebo nám i bylo leckdy zaděláno na velký problém, kdy nejsme schopni se ocenit. A bez sebeocenění nastane problém daleko hlubšího rázu, protože pokud vy budete brát dobro jako samozřejmost, tak začnete vlastně za to, co se vám nevede, se kritizovat. Protože to vidíte, na to se koncentrujete, tam vtahujete tu pozornost. A ve chvíli, kdy se začnete takhle hodně kritizovat, tak z toho vyplyne to, že se přestanete mít rádi. A dospějete do bodu, kdy budete na štíru nejen se sebehodnotou, ale i se sebeláskou, se sebeúctou a se všemi vlastně věcmi, které jsou pro naplněnost a štěstí vašeho života nespochybnitelně důležité. Takže k
těm poznámkám té vděčnosti se naučte si psát alespoň 3 řádky, za co se můžete ten den ocenit. Normálně se pochvalte. Možná vám říkali, když jste byli malí, že sebechvála smrdí a podobné věci. A tam někde začal ten problém, že když se nám něco daří, tak místo toho, aby jsme se pochválili, tak si řekneme, jo, to tamhle tomu se to dařilo dávno už a vlastně není za co se pochválit, jde o maličkost a tak dále. A když se nám něco nedaří, tak o tom dokážeme mluvit týdny. Takže pokud chcete, aby se váš život začal měnit, pokud stojíte na tom začátku, začněte pracovat nejen s vděčností, ale i se sebeoceněním a napište si minimálně 3 poznámky, za co se ten den můžete pochválit. Protože ve chvíli, kdy vy se pochválíte a nedej bože potkáte na své cestě člověka, který vás kritizuje, tahá za nohu zpátky, nepřeje vám úspěch a tak dále, a těch potkáte určitě hodně, protože zkrátka takový lidé mezi námi jsou, tak se neubráníte, protože vy se nepochválíte, on vás nepochválí, vy budete závislí na pochvale zvenku, tudíž na té, která od něj nepřišla a máte problém. Zkuste to celé otočit a za to, co se vám daří, se pochvalte sami. Naplňte se tím pocitem, že pochváleni už jste byli. A ve chvíli, kdy nějaký člověk bude mít tendenci vám do života vpustit jed nebo vás nějakým způsobem oslabit, tak si určitě tyto věci vybavíte a ve chvíli, kdy to nebudete stačit, tak si otevřete ten sešit a přečtete si třeba za poslední 14 dní, za co všechno jste byli pochvályhodní. A o tom to celé je. Takže ještě jednou, začněte si psát sešit, je úplně jedno, jak ho nazvete, ale pište si tam denně alespoň 3 až 5 poznámek, za co můžete být ve svém životě vděční a za co se ten den můžete pochválit. A kdykoliv vám bude úzko, kdykoliv na vás půjdou pocity, které prostě s prospěšným naladěním nemají nic společného, tak tento sešit vytáhněte a začtěte se do něj. A dejte mi potom vědět, jak to u vás zafungovalo a jestli jste se začali cítit jinak. Protože pokud s tím budete pracovat každý den, stačí 10 minut, tak už za týden zjistíte, že se ve vašem životě začíná něco měnit, protože ta vaše energie bude vyzařovat úplně něco jiného, než vyzařuje ve chvíli, kdy jste plni nespokojenosti a smutku. Takže o tom jsou tyto 2 procesy. Toto je moje odpověď na to, proč to je vhodný i pro ty úplné začátečníky, kteří tápou a kteří jsou zahlceni a kteří nevědí, kde začít. Tak toto je odpovědí, jak a s čím začít. Takže já pevně věřím, že to vyzkoušíte. Vy, co už máte zkušenost s vděčností i sebeoceněním, mi určitě napište do komentářů, jak vám to fungovalo. A já se na vás budu těšit u dalšího živého vysílání. Děkuji, že jste dneska přišli a mějte se krásně.